bleskový výjezd Hobby Wing 80. To chce opravdu s citem. Na druhé straně jsme se zahrabali. Nyní, když to zpomalíme na to minimum, co jde u osmdesátky, uvidíme, jestli se nám kola chytí a jestli budeme schopni to ovládat tak, abychom se nepřevrátili. Právě jsme na hraně. Převrácení. Ale vypadá to. O ne. Opět zpátky dole. Jedným drivem se to dá zvládnout. Právě nám vyjela 70. Bych to shrnul tak lehce. Právě při přepojení 70, než nám načetla receiver, tak jí to trvalo 10 vteřin, než nám odpípala baterky. Což je docela dlouho. Ten nám to načte de facto okamžitě, ano, párkrát se nám stalo, ale jenom zřídka, že to trvalo déle. Ale tohle to trvalo fakt 10 sekund a už je to dost dlouho těch 10 sekund. Tady vidíme, že JSDT je opravdu takový citlivější oproti té sáce. Dá se i na té hraně lépe ovládat. Rozdíl ve výjezdu. Lehce si přidáme. Druhou část kopce s 80. Tentokrát místo písku bláto, který je tvrdší a dovolí té pneumatice se lépe o ten terén opřít. Opět jedu na to minimum, co jde. Naše druhá blátivá část. Je opravdu zima. Tak tady to bláto není. No už tenhle moment. Já vím, že JSDT 70 prostě chci, protože když se podíváte na tu citlivost, to je prostě bomba. To si nechám. Tomuhle úseku osobně říkáme Potěmkinovy schody. Je s nimi sranda. Různě se zatáčí. Na různé strany jsou nesourody. Samozřejmě s Potěmkinovými schodama to nemá nic společného. Ale je to jenom naše takové osobní pojmenování. My jsme lehce zůstali vyset. Jsme malinko pančem.
Nahoře diferenciál. A hraná. Mírný sjezd. Přesně takhle to potřebujete i v terénu. Jenom opravdu malý kousíčky. A když je potřeba na to šlápnout, tak prostě potřebujete ten drive. Aby se to nepřepálili, nezajeli někam, kam nemáte. Jsme nahoře, obdivník zvládá naše potěmkinové schody. Jak se nám ukáže v citlivosti 70 a v panči, který tady budeme potom potřebovat, který bude potřebný. Líbí. Opravdu je to dobrý. Je tady vidíte, že prostě ta 80 si hodně cuklá proti tady té 70. Ta rozběh, pak už je to téměř stejné, ale ten rozběh té 70 je opravdu jemnější. A to jsme si neprohrabali. Kompletní nastavení úplně dopodrobná. Chce to prostě jezdit a zkoušet. Zase little punch. Šplace nahoru. A samozřejmě chytit se nějakého pevnějšího bodu, který nám nebude hrabat jako ta tráva. Tady vidíte, že prostě i na tu zpátečku, což se hůř ovládá, je to takový ovladatelnější, je to jemnější. Nám punch nepomůže. Tady pravděpodobně se suneme dolů. Jo, tohle to já ovládám zpátečkou. Takovouhle jemnost. Vše nevídané. Hop, hop. To už je moc. Máme úplně jiný úhel, než bychom potřebovali. Tady už jenom závěr. Pane pančíkem a jsme nahoře. Tady máme nájezd na opravdový klesání. Víte, že brzda, i když je na maximum nastavená, tak tohle to už prostě nedává. Budeme tomu muset pomoct nějakým způsobem plynem, protože tady ten úsek je hodně, hodně těžký. Následuje náš crazy sjezd. Mějte se proti obivingu. Prostě vám drží mnohem lépe. Nedrží 100%, ano. Ale ten úhel toho kopce, kde nám nedrží, když se vrátím zpět, je opravdu extrémní, kdy de facto váha už je jenom čela na předních kolech. A přesto ještě pořád nejsme s aktivní brzdou na maximum. Ještě tam máme nějaký rezervy. Závěrem trati. Máme kamení na výjezdu. Teď bylo hezky vidět, jak obivink docela necitlivě poskočil. My jsme v tom velice těsně. Jo, je to vidět, že byť se snažím přidávat opravdu co nejjemněji, tak čas prostě to neodhadnu a uletím. Samozřejmě, kdyby auto mělo spojku, což budeme tady na tomhletom autě dělat komplet kovovou dvoustupňovou převodovku se spojkou, i když já ty spojky zrovna nemusím,
to mám radši, když to nenapřímo. Je to zase na druhou stranu o něco menší investice. Jelikož ta spojka samozřejmě se časem obrousí a je potřeba měnit, takže je to zase o jeden díl, který se může rozbít méně. Tady už jsme na hraně převrácení a už jdeme. A naše závěrečná část z kameny. Podotýkám, že máme 70. Vzadu visíme na diferenciálu, zvolili jsme trošku jinou trajektorii, ne záměrně, ale úplně jsme ji netrefili, když bychom chtěli. Přijde mi tohle o něco lehčí, s menšími kameny. Přesuneme se tedy dolů zpět i přes tento kámen a vezmeme to znovu po této trajektorii, kde je vidět hezky ta citlivost ovládání té sedmdesátky. Ta je téměř příkladná a myslím si, že opravdu ve spojení s pětislotovým motorem například 55T nebo ještě lépe 80T se ta citlivost zvedne ještě o ten level, ta jemnost, vejš. Jo, já osobně bych tam dával tak 55 motor, protože mi dokáže ještě poskytnout nějakou rozumnou rychlost, když chci jet rychleji nebo se přesouvám na druhý rychlostní stupeň. Tady už se 70 šplhá k závěru. Vidíte, že prostě jedu absolutně konečkem prstu, opravdu jemně. A jen tak pootáčím koli a jsem nahoře. Krátký testík z klasického terénu, který potká úplně každého expedičního jezdce. S teď už zapojenou jezde 70. Skok byl větší, zapojili jsme to na diferák, opět zadní diferenciál. Tohle to de facto potká úplně každého offroadového nadšence, který jezdí v klasických přírodních terénech, tak jako my. Lesy, potoky, skály a podobně. Tady můžeme vidět, jak se to bude v tomto terénu chovat. Při svých expedicích určitě narazíte na různé překážky, jako třeba padlý strom. Zkusíme si s ním poradit. Výhoda téhle té stavby je, že je na hodně krátkém rozvoru, takže nehrozí, že bychom to tady pověsili na břicho za strom, který je téměř velký jako kola. A tady ve výsledku nám stačí buď to zabrat, anebo nějaký ostřejší start a prostě ten strom nádherně přejedete. Jo,
tady si takhle můžeme probrouzdat náklonem náprav. Nevím, jestli to je vidět. Ale tohle víceméně čeká každého expedičního jezdce, včetně tady tohohle záseku za diferenciál a nutnosti se odsud nějakým způsobem dostat a pokračovat ve svojí expedici, ať už směrem vzhůru anebo dolů. To úplně jedno, záleží na tom, kam jedete, případně co hledáte. Myslím si, že ISDT, ať už se 70 nebo 90, tady dostatečně rozčeřilo vody ESCček na trhu, ať už se svojí cenou, která teď je dobrá. Myslím si, že časem se přiblíží hobbywingu, že to je pouze jenom nějaký marketingový tah. Každopádně vývojářům z ISDT nemůžu odepřít to, že tohle se opravdu povedlo. Víc to není dokonalý, ale co dneska dokonalý je, že jo. Na všechno potřebujete určitý aktualizace a chyba se stala standardem. Asi aby se vývojáři nenudili nebo měli přístup k těm věcem. Takže s tím už je potřeba počítat. Nicméně tohleto neřeknu, že nemá chybu, ale je opravdový, dobře ovladatelný ESCčko na brašet motory. Kde si dokážu úplně klidně představit, že bych s tím jezdil. Já osobně ho určitě použiju do auta na náhradu hobbywingu 60 amperovky, co mám. Ale chtěl jsem počkat, dokud neumře, ono se mu nějak moc nechce. I když jezdí dost vodou. Ale tady do téhleté stavby, jakmile bude hotová, tak 100% půjde. Protože ty prvky ovladatelnosti jsou opravdu výborný. A to už je opravdu vše, přátelé. ISDT ESC 70 se nám opravdu líbilo a určitě si ho necháme v našich autech. Děkujeme za shlídnutí videa, komentář nebo odběr a zachovejte nám přízeň i nadále.